Podnikl jsem další krátkou výpravu na řeku Labe. Když se dívám na obrysy břehů této vody a zkoumám hladinu, vidím ty obrovské možnosti a nikdy nemůžu vědět, jaké krásné ryby tato svazovka představí. Ihned po příjezdu jsem se zaměřil na hranu koryta ve zvýšeném toku a vsadil jsem na půvabné kuličky Oliheň Javor, které mě jistě pomohou dosáhnout toho, po čem toužím. Závěry přichází pravidelně již po pár hodinách prvního zakrmení a představuje se mi hrstka kaprů v rozmezí 5 až 9 kg. Krásné prudké jízdy mě utvrzují o tom, že jsem v pravý čas na pravém místě. Další závěr na 1,24 Oliheň Javor. Krásný nadějný šupník. Paráda. Pro vytvoření návazce jsem opět hrábnul po fluorokarbonu Tasca, který mě již minule překvapil svou odolností. Velmi se hodí také při odpadávací montáži za pomocí kamenu. V tomto případě dělám delší návazce tak 30–35 cm a díky zmíněné oděru odolnosti se v případě stále ostrého háčku dají použít opakovaně. Oliheň Javor opět boduje, tentokrát krásně stavěným šupináčem. Zabral brzo ráno, opět na 1,24. Řeka mě opět pěkně vyškolila ve svém neustupujícím kvetoucím období a během lovu stále bojuji nejen s vyšším tokem, ale i s vysokou populací bordelů, jako je chmýří, větve a řasy. Lov to velice komplikuje a pokud se mi to nedaří sundat, převazuji šokový návazec, který je na terénu řeky důležitou součástí mojí montáže. Párkrát mi to píplo, tak jsem se šel podívat, co se děje a vidím, jak mi prudce se ohýbá špička. Tak jsem zvedl prout a užíval jsem si krásný souboj s takovýmhle pupkatým listcem. Úžasný, nádherný kapr. Myslím si, že to je velká naděje na 20-kilovou hranici. Opravdu paráda, mám neskutečnou radost. Přišel na 1,24 Oliheň Javor. Řeka mě velice okouzila svou rozmanitostí a doufám, že i v příštích výpravách budu lovit kapry, které mohu obdivovat a poznávat.